Tak znovu dobré ráno z Ajanapy, vítám tu svého třetího hosta ve stejnojmenném studiu Ajanapa. Vítám tu Tomáše Grigara, ahoj Grigi. Ahoj, zdravím všechny. Tak začněme vůbec s tvým zdravotním stavem, protože to je to, po čem fanoušci nejvíce pátrají, takže jak jsi na tom nyní? Začal jsem trénovat individuálně s Ondrou Klementem a od příštího týdne, od pondělka, bych se měl zapojit do plného tréninku s Mustem. Dá se očekávat, že by si třeba stihl i nějaký zápas tady na Kypru, nebo spíš to bude pozvolný návrat? Ne, tak je v plánu, že ten poslední zápas v neděli bych s ruským týmem měl stihnout, nebo chtěl bych stihnout. Jak se cítíš nyní tedy? Tak trošku unaveně z těch tréninků, ale jinak po té zdravotní stránce s tou nohou se to lepší a cítím se dobře. Jak vůbec tady zatím ti to vyhovuje na Kypru? Ono určitě to teplo a ideální, takřka ideální počasí je pro ten návrat lepší než ta zima v České republice. Je to tak, je to dobrý, je tady teplo a určitě pro ty svaly je to super. Máte výborně připravené hřiště, tady v podstatě opravdu jste nalezli perfektní podmínky v Ajanapě. Tak já zatím po tom hřišti jsem se jenom prošel, ale vypadá dobře. Vůbec včera jsem vás viděl, že jste bojovali ve FIFA na pokoji, takže jaké bylo skóre? No tak zrovna ten zápas, co si viděl, tak jsme myslím těsně prohráli, ale jinak jsme lepší. Si teda myslím, že zrovna jste vyhráli 1-0 Atletico. Takže... Je to tolik těch zápasů, že to ani nestačím sledovat. Takže jaké je zatím skóre za ty 3 dny, co jste vlastně na soustředění? A je to takový vyrovnaný, jednou vyhrávají oni, jednou my, takže je to na stejno. Co jinak vyplňuje tady čas vlastně mezi tréninky? Je ta únava taková, že třeba raději spíte než něco jiného? Tak po obědě dáme si kávičku, chvilku se natáhneme a po tom druhém tréninku regenerace, tak jak je, ta je super a ten PlayStation. Teď vás čekají už vlastně zítra zápasy, tebe tedy konkrétně ještě ne, ale je i příjemnější to, že přichází ty zápasy, že trošku vám to zpestří ty dny. Je to tak, no, pořád jenom na tom říči trénovat ten zápas, to je takový ten, bych to řekl, asi ten bonus za ty tréninky a je to super. Tak já děkuji za návštěvu Tomáši Grigarovi, zítra se můžete těšit na dalšího hosta. Naschledanou.